Kde to vrcí? Nevím. Jak tě oni v těch chytrých návodech píšou, že jako ho nemáš nechat ani při hře jako kousat. Říká, že to je za blbost. Jak asi si umějí hrát štěňata. Prostě šachisté asi hrát nebudou, ne? Se nehrajou jinak než... Jenom ty chytřejší, no. Nesmíš silou, no, aby musíš prostě, když tě bude silou kousat, tak jo, máš nechat. Právě musí poznat tu sílu toho stisku, viď? Co ještě směje, co už ne. No, vy jste to rozdělili. Jo, jste teda partajic. Kdy přijedou? Prosíme. Ať to 10. už bude na škole. Nevím, ale to určitě nevydržíte. Ne, tak oni se vyspí, to pak zase stanou. Mezi tím odpočatý a pojedou. Čerstvení, jo. Ale není to tolik větší než určitě. No, asi ty nožičky, jak je vyšší, no. Ale fakt proti tomu, jak byl předtím, tak to... No vyrost, No, tak to vyrost, jako.